Já vás vítám u dalšího dílu Taktikulny. Dneska slíbený video na téma test balistických brýlí nebo test ochranných brýlí. Já bych to nazval ochrannýma brýlema, protože začínáme u brýlí od 30 korun a končíme někde u brýlí kolem 2000 korun. Já tady mám před sebou na stole 9 kusů různých brýlí, které jsem používal. Mám je očíslovaný od 1 do 9, tak aby se nám nepopletly při tom střílení. A chystám se dneska vzít brokovnici nejdřív nějakýma menšíma brokama, pak většíma, já vám to vždycky popíšu, co kterýma brokama vezmeme. A chci udělat nějaké vyhodnocení toho, jestli i levné brýle ochrání vaše oči. A co mě třeba zajímá, mám tady kopie ESS, tak mě zajímá, jestli kopie ESS z Číny prostě za 3 kila vydrží ten zásah stejně jako třeba obě brýle za 30 korun. Většina těch brýlí je z mý nějaký sbírky, který jsem opoužíval. Mám tady například i ty UVXy, ty Skypery, které jsou podle mě to samé, co používá ACR jako brýle sluneční ochrany. Pak tady máme nějaký střelecký doily, což byly léta brýle, které já jsem na ně nedal dopustit. Prakticky lehce jsem poškrábal zorníky, ale spuchřel ten nosník, takže ty už jsou odepsaný. Pak bych rád poděkoval do Eurolampu panu Turečkovi, který mi poslal dvoje edge z nějakého jejich testování, který jim zbyly, aby jsme mohli ty skla vyzkoušet i na těch dražších brýlích, takže to jsou asi nejdražší brýle, které tady dneska máme. Ty edge taktikály dokonce se tvářejí, že jsou balistický, já vám k tomu dám přesnou popisku, jak to s nima je a jakou tu normu, který splňují, to určitě bude všechno dneska rozepsaný trošku pod videem, bude to chtít nějaký článek a budu se snažit k tomu udělat nějakou tabulku, tak aby byste viděli, jak který ty brýle dopadly. Ještě bych rád poděkoval tady klukům na Prague Rangeru, že mě sem pustili a že mi tady nechávají natáčet, protože ty střelnice jsou různě zavřený, takže já mám teďka střelnici tady úplně sám pro sebe pracovně a můžeme tady střílet. Já když se podíváte za mne, ještě tady mám připravený krásný závěsný terč, je to trubka obalená trošku nějakýma textýlima, aby se to malinko zhouplo, aby to malinko pružilo a mám to prostě pověšený na řetězech, abych to nedostřelil. Původně jsem chtěl nějakou rychlou kameru, abych se mohl natáčet detaily těch dopadů. Bohužel se mi nepodařilo díky covidu jí sem přivést, takže to se vám omlouvám. Nicméně si myslím, že není důležitý dneska ty záběry, ale důležitý je ten výsledek. Takže já tam vždycky pověsím 5 brýlí, prásknu to brokovnicí, udělám nějakou fotku toho, jak to dopadlo a přidám nějaký větší brok a zase prásknu. A zase to vyhodnotíme tak, aby vy jste to viděli na konci, jestli má smysl jít do levnějších brýlí, do dražších brýlí. Já bych ještě k tomu levnější, dražší brýle, já už jsem natáčel video, určitě bude tady nahoře v kartě, jak ty brýle vybírat, ale většina těch brýlí má nějakou normu a to, že mají dvoje brýle stejnou normu, ještě neznamená, že ty skla jsou stejný a ta cena pak hodně třeba určuje, jak budou odolný proti poškrábání, jestli se budou mlžit a tak, jak budou ostrý, jestli budou zkreslovat. Jo, je to prostě, ta cena těch brýlí není jenom o té odolnosti. Nicméně, konec kecání a jdeme na to. Tak jsme to dostříleli, máme tady nějaký překvapení, trošku zklamání, protože tohle byly nějaký 2,5 broky a já mám připravený ještě 4 do 16 kozlice, tak jsem myslel, že to ještě trošku podráždíme, když nějaký ty sklásy vydrželi, tak jim ještě dáme druhý kolo, ale nicméně teďka se můžeme podívat po tom prvním kole, co to na těch pár metrů udělá. Takže na stolečku vidíte, jak dopadly který ty brýle. Největší překvapení, co pro nás tady s Honzou bylo teďka, tak jsou tadyhle ty Skypery od UVXu, k jejíž obdobu fasuje armáda České republiky jako běžný ochranný brýle. Ty brýle nejsou značený jako balistický, my jsme jich kdysi fakt koupili několik beden po 50 korunách ve výprodeji v UVXu a takhle skončili po tom, co dostali fakt přímý zásah. Jo? Ty brýle se
netříštěj, jo, malinko ty broky prošly, ale byl to prostě přímý zásah, nicméně většina těch broků neprošla a hlavně ty brýle se netříštily, volámaly se s ní obroučky, to tady vidíte na stolečku, ale skla zůstaly celý, takže za mě překvapení dne UX. Z čeho jsem zase na druhou stranu smutnej, jsou ty doily, které já jsem léta nosil, myslel jsem si, bůh ví, jak mám skvělý brýle, jsou to brýle, které jsem si kdysi koupil, tuším, v plzeňském Lejku, jako střelecký, ale prostě vidíte, jakým způsobem se tříštějí a jestli něco nechcete, tak je to ta roztříštěný brýle na obličeji po zásahu, vidíte, dostali relativně málo broků a prostě se rozsypali a to je špatně, prostě když se vám to tříští do obličeje, to opravdu nefunguje. Tady máme ty edge. Myslím si, že tyhle ty edge ty jsou stavený jako balistický a je vidět, že prostě ty skla na balistických brýlích dopadly v tom testu nejlíp a že když si koupíte balistický brýle, který dělá výrobce, který je certifikovaný, tak prostě ty brýle fungujou a ve chvíli, kdy chcete opravdu ty oči chránit, a tady se nebavíme o nějakým úplně běžném chození na střelnici, ale třeba když běháte se fixama už, nebo případně když někam jedete do nějaký bojůvky, tak případně nějaký projektil, fragment projektilů, který letí, tak si myslím, že to bohatě chytne a asi je to to nejlepší, co můžete. Takže to máme ty edge. Tady máme nějaký 3M-ka, ty teda praskly, ale zase není to úplně, že by se roztříštili, prostě dostali dost. Tyhle ty 3M-ka jsou testovaný na normu ANSI Z87+, a myslím si, že ta brokovnice už je rychlejší, ale i tak, jelikož vedle máme ještě jejich žlutou obdobu, tak ta se zlomila jenom vejpůl. Tady ty prostě dostali hodně, trošku se roztříštili, ale myslím si, že za ty 200, které ty brýle stojí, to není žádná ostuda. Pak přijdeme k dalším edgeům, ty dostali jenom pár rán, ale zase vidíte, mají balistický skla, takže super práce, prostě jakmile je to certifikovaný na tu balistiku, tak má to svoji logiku. Tak, teď tady máme nějaký ESPčka, ty jich pár chytli, taky to není vůbec špatný, neudělali si ostudu, praskli vejpůl, musíte zase brát, že je tam nějaký nosník, který je nějak dělaný, prostě prošli v tom nejměkčím bodě, dostali ránu prostě a protlačili se, tam se štípli, ale nerozsypali se, to si myslím, že je důležitý a zase jsou to brýle v hodnotě do 100 korun, si myslím, takže něco úplně drahýho. Pak tady máme nějaký, co jsem kdysi kupoval, tuším v oby za 30 kaček, ty dostali taky docela ránu, zlomili se vejpůl, vypadly ty zorinky, jeden jsme nenašli, ten tady někde skončil prostě v bordelu vzadu, ale vidíte, že i za 30 korun brýle můžou fungovat, ale není to vždycky pravda. My jsme tady ještě do testu přibrali takový ty úplně obyčejný doktorský. To jsou ty brýle, které nejčastěji potkáváte na komerčních střelnicích, že vám je tam někdo půjčí v rámci nějaký zápůjčky ochranných pomůcek, protože jsou prostě nejlevnější, ale vidíte na to, že dostali prostě zásah ze 3-4 broky, tak se roztříštili a popraskali. Myslím si, že určitě tyhle brýle si nekupujte na střelnici. A teďka zlatý hřeb dejchánku. Našli jsme jenom jedno sklo čínský kopie ESS a popravdě řečeno, tam opravdu se tříštějí a odlamují si kousky a to si prostě nechcete kupovat, takže já, jestli někdo nahoru je nechcete, tak dejte pod video vzkaz, já za 3 kila mám ještě jedny nový ESS z Číny, takže vám je rád prodám. Výborný, jo, dobrý, darovaný mu koně na zub nekoukej a za 3 kila je to taky levný, ale v každém případě k sekačce asi dobrý, ty skla jsou docela dobrý na koukání, ale já už je na střelnici nosit nebudu a radši si tady, než za 3 kila tyhle, tak za 200 korun koupím prostě v Čechách normovaný ujekci a udělím vám daleko víc parády. Já si myslím, že teďka je to všechno a my teď ještě vezmeme ty balistický skla, nalepíme je tam zpátky a uděláme jenom na zakončení toho videa pár ran čtyřkama brokama ze 16. Tak jsme jim dali ránu 4,5 brokama, zlomili jsme už ty uvexy, ale některé ty broky taky ještě chytli, jak my už dostali jednu docela slušnou. Tadyhle je krásně vidět na těch balistických brýlích, jak ten brok to podrželo a neprospal se skrz, jo, že to vydrželo. A tadyhle ty jsme krásně prohli a vydrželi. Tak prostě ta balistika drží samozřejmě. Nikde už to prošlo směrem k oku, jo, ty broky, protože už dostali prostě několikerej zásah, ale furt drží v celku a je to furt lepší, než aby se vám tříštili skla.
tímhle způsobem do obliče. Doufám, že se vám dnešní díl líbil a hoj další taktikulně.